Krásný dobrý den všem, všechny vás tady vítám u dnešní společné kvantové meditace a těšil jsem se na vás tak jako pokaždé. Jak se máte, přátelé? Co je u vás nového? A jak prožíváte tenhle poslední lednový den? Máme tady 31.1.2021 a já vysílám tady od sebe z domu. Výjimečně vysílám z naší televize a tím zdravím na dálku do Horoměřic Libora s Monikou, kteří vysílali na AETV před chvíličkou právě Liborův půst. A Libor vykládal o tom, jak už je ve 2/3 svého půstu a jak se mu daří. Pokud vás zajímá, jak to Libor má, a zajímá vás to i medicínsky, podívejte se na aetv.cz, kde Libor o tom vykládá. Zdravím vás všechny, tady to vidím Romana a Grétku. Zdravím Grétku do Bratislavy, jednu z mojich nejmladších faninek. Ahoj přátelé na Slovensko. Zdravím celé Slovensko, které k nám teď nemůže a my nemůžeme k vám, ale o to raději vás vidím tady v online světě. Já samozřejmě vás všechny z Česka, z Moravy a vůbec celého světa. Robišek vás taky zdraví, mává na mě z druhé strany, ale dělá si angličtinu, tak se mu tady moc nechce. A zdravím i své rodiče, kteří výjimečně na mě nemávají spoza obrazovky, ale mávají na mě tady odvedle z kuchyně. Tak. Trošku se mě prvěro nesmál, tak vypadá. Co je u vás nového? Jak se máte, přátelé? Napište mi. Napište mi, jak jste prožívali tenhle víkend a co žijete vy. Dneska chci mluvit o důvěře. O důvěře, která je důležitá nejen v interakci, v mezilidských vztazích, která je důležitá v životě jako takovém, protože bez důvěry to nejde. A my ji často ztrácíme. A právě o tom bych chtěl mluvit, že pokud ztratíme důvěru v život, v sebe, tak vlastně dostáváme se do začarovaného kruhu, do spirály, která vede spíš dolů než nahoru. On Epikuros ze sámu řekl, že bez důvěry není přátelství. A není to jenom o přátelství, je to o věcech vztahových, pracovních, ovšem. Je to ve vztazích, že jo, my občas prostě máme pocit, že nás ten druhý zklamal. A teďka taková ta klasická, typická věta, ztratil si mou důvěru. Já naopak si myslím, že důvěra je třeba dávat znovu a znovu, ale samozřejmě ne tam, kde vás třeba ti lidi opravdu zklamali. Třeba zjistíte, že už dál to prostě nejde. To je v pořádku. Ale nestrácejme důvěru k životu jako takovému. Ono, Alessandro Davenia řekl, že podělit se s někým o svou vlastní bolest je ten nejkrásnější projev důvěry, jaký existuje. A to je taková to sdílená bolest, je menší bolest. Když si tohle uvědomíte, že vlastně v okamžiku, kdy se otevřete světu, v okamžiku, kdy se otevřete těm blízkým, tak najednou přes tu důvěru budujete úplně nové mosty. A co je lepšího, než když tu důvěru ztratím, no tak ji prostě nalézt hlavně v sobě. Protože vemte to, jak vlastně funguje princip zákonu rezonance, synchronicity. Proč jste ztratili důvěru v něco, v někoho, v život? No z jednoduchého důvodu, že na principu nějakého zrcadlení a zákonu rezonance vám ten člověk ještě zahrál něco vašeho, co ještě ve svých vztazích nemáte zpracované. A to je jedno, jestli vás ten člověk zklame v práci, nebo ve stavu, nebo je to kamarád, který třeba něco vyzradil, co jste nechtěli, aby někomu řekl. Ale vždycky přemýšlejte, co pro vás je pod tou ztrátou důvěry. Ztratil jsem důvěru, ale proč? Kvůli čemu ji ztrácíš? Co tě tak ranilo, že už nemůžeš důvěřovat? A to jsou ty výborné otázky, které rozebíráme i na online kurzu kvantového čištění. Takže pokud v tomhle ještě pořád trošku tápete, dneska tenhle online kurz finišuje svoji první předprodejní vlnu a dneska do půlnoci ho máte stále za 50%, za úžasných 1500 korun. Takže pokud přemýšlíte, jak s čištěním sebe sama a druhých, jak s touhle teorií, rozhodně se podívejte na www.learnia.cz, kde se můžete právě podívat do online kurzu čištění, který bude startovat na konci února, přesně za měsíc, vlastně za 28 dnů.
A tam je krásně rozebráno toho, o čem mluvím. Takže vlastně ztráta důvěry je zase jenom o vás, o vašem nastavení, protože v okamžiku, když budete otevření, když budete na vlně svého flow životem, tak žádnou důvěru nestratíte. Nestratíte důvěru v nikoho a v nic. Je, zdravím Jitku, moc zdravím Jitku do Prahy, kterou jsme dělali nedávno právě čištění a která mi dneska psala o svých úžasných výsledcích. Jestli Jitko budeš, klidně napiš, co se ti povedlo za tu chvilku práce, co jsme měli spolu. Mária píše, že dnešní den byl krásný, bude krásný i dnešní večer. Želám ho všetkým, co budu tu dnes s námi. Taky želám. A pěkný večer do Kešmarku. Takže uvědomte si, přátelé, že právě tohle jsou ty aspekty, proč ztrácíte důvěru. Protože vlastně vy jste nedůvěřovali životu. Takové to, já očekávám, že lidi jsou zlí. Maminka říkala, chlapi jsou špatní, chlapi tě vždycky opustí. No tak vy si na principu své rezonance najdete někoho, kdo jenom potvrdí vaši nedůvěru v muže a pak si říkáte, no jo, maminka to říkala, já to věděla, já vůbec nevím, proč jsem mu tu šanci ještě dávala, když on od začátku byl takový, že mě zklame. No to jste neposlechli intuici, ale především jste si v tom poli možností, field of possibilities, respektive v tom poli všech neomezených možností, jste si přetáhli ten protějšek, který vám tohle ještě měl zahrát ve vaší vzájemné interakci. Zatímco v okamžiku, když tohle zpracujete, vyčistíte, nebudete to už zažívat, protože si budete přitahovat samé úžasné lidi do svého života. Ale pokud tam ještě nejsou, vždycky přemýšlejte proč. Jaké vaše nastavení vám tohle zrovna způsobilo. On to říká hezky náš spisovatel Martin Petiška český, spisovatel, který říká, kdyby lidé své partnery víc milovali, snad by ani neměli příležitost žárlit. Žárlivost je projevem nedůvěry a nedůvěra to není láska. A jsme zpátky u toho, proč žárlíme? No zase, protože nemáme důvěru. Nevěříš mu, nevěříš jí. A pokud si vzájemně nedůvěřujete, jasně tam je žárlivost, protože žárlivost říká, no jo, on určitě tam někde venku se nechá zbalit. No jo, ona určitě bude házet očima po chlapech v obchodě ve frontě na košík. Přátelé, tohle všechno je o nějaké vaší vnitřní nedůvěře. A my právě, když o tu důvěru přijdeme, když jsme zklamaní, tak často mají lidé tendenci zahořknout. A díky té zahořklosti se uzavřou do sebe, do svých smutků, do svých iluzí, do svého zoufalství. A nikoho potom nepouští k sobě, protože vlastně ta hra říká vlastně, já jsem zahořklý, uzavřený, protože nevěřím lidem, nevěřím tobě. Jak tady píše Roman, žárlivost je nízké sebevědomí. Přesně, Romane, pokud si věříš, nemáš důvod žárlit, prostě ona má ráda tebe, ty máš rád jí a co víc prostě. Romy píše, krásný večer celé rodině světla, želám spod Tatěr z Popradu, velké pozdraví do mého milovaného Popradu, doufám, že se tam letos dostanu. Pokud máte k tomuhle tématu jakékoliv poznámky nebo otázky, pište je, přátelé. Pište je sem, ať to můžeme rozebrat trošku víc, ale vrátím se tomu, takže vlastně ti lidé, kteří zahořknou a uzavřou, se nikoho k sobě nepouští, jenže oni potom už nedávají ani novou šanci. A dávat šanci víckrát, to je ta cesta, jak z toho vylíst. A když ne tomu, kdo vás klamal, pokud vás partner zklamal, opravdu po druhé, po třetí, po čtvrté, nedávejte mu tu šanci, ale dejte je šanci někomu jinému, dalším lidem. Tím se otevřete. Protože když se otevřete nejdřív lidem, tak se otevřete celému vesmíru. A v okamžiku, kdy se otevřete, kdy otevřete své srdce, začnete důvěřovat v život, ve vesmír, v lásku, v rovnost a přátelství mezi lidmi, takovou tu férovost, tak začnete přetahovat podobně nastavené lidi. A dokud budete mít strach, já se nesmím otevřít, protože už čtyřikrát mě opačný protějšek zradil, tak v tu chvíli se uzavíráte do těch svých vnitřních smutků a vlastně jenom vyzařujete, tak mě zraň znova, ubliž mi znova. Takže na to opravdu pozor. Přemýšlejte nad tím. Přemýšlejte nad tím, jak to máte. Věříte opravdu všemu, všem? Jste otevření? Protože pokud ano, a pokud máte tuhle transparentní otevřenost se vesmíru,
důvěru ve vesmír, v lásku, důvěru v synchronicitu, tak se vám přestávají krok za krokem dít negace. Přestáváte potkávat ty nevhodně pro vás nastavené lidi. Vnímáte to tak? Napište mi schválně. Napište mi svůj pohled na to. Napište mi svůj nějakou poznámku tomuhle tématu, protože já si myslím, že já to tak vnímám, že v okamžiku, kdy jsem ještě třeba v rámci biznesu nebo něčeho tohle měl hlavně pozor, tak jsem taky třeba narazil. Ale dneska si říkám, že v okamžiku, kdy věřím, tak vlastně v té víře rezonuju na své vnitřní harmonii, důvěře, respektu a lásce. A já si vlastně už nepřitahuju nikoho, kdo nerezonuje podobně. Ale nebylo to tak vždycky. A taky jsem si naběh, taky jsem něco pokazil třeba v práci, v biznise, ale bylo to proto právě, že tam byly některé strachy a obavy. Tady píše Romy, to Báru jsem četl, Jaroslav, že mám jiné fousky? Jsem jiný, děkuju. No, trošku jsem se oholil, to je celé. Zkrátil jsem vlastně vlasy a fousy, ale jsem to trošku zaříst, tak děkuju. Martina, poprvé v životě ráno vstanu a nepůjdu pracovat pro někoho, ale pro sebe. Trvalo mi to víc jak rok, já se tak těším. Martino, velký respekt a gratulace. V téhle době korony začít máš moje uznání a gratuluju a přeju ti, ať se ti daří. Cintín to úplně stejně píše Petra, výborně Peťo. A Lenka, dnes krásný den, milovaná a milující. Lenko, úžasné. Tak, a tak tady píše Monša, právě pokud tohle řešíte, zpracováváte, pořiďte si online kurz čištění, který je do dnešní půlnoci za poloviční cenu, místo za 3000 bude za 1500 a tam všechno tohle rozebíráme, hodně hloubky, je tam můj blog, Moničin blog i Liborův právě naladění se do Alfy, tři různé pohledy na to čištění a já si myslím, že tohle je důležité. Umět si zpracovat sami sebe, umět si zpracovat ten svůj pohled na to, proč nerezonujeme v harmonii, proč rezonujeme na tom, že mám ztrácet důvěru a že mi někdo může ublížit. Proč? Nemusíme si už ublížovat. Kdo vám nejvíc ublížuje? Vy sami. Vy sami si ublížujete tím, že rezonujete na frekvenci mi někdo může ublížit, protože já nevěřím, nemám tu hodnotu, nemám tu důvěru v život. V okamžiku, kdy se otevřete téhle důvěře, v okamžiku, kdy se uvolníte, začínáte měnit lidi kolem sebe, přicházejí k vám lidi rezonující na vaší frekvenci a vy nemusíte být uzavřeni ve své zahořklém smutku a ve své uzavřenosti a můžete začít do svého nitra pouštět druhé. Lidi rezonující jako vy. Zdravím Ivetko do Liberce a zrovna u tebe vím, že jste na tohle téma mnohokrát bavili. Nebát se a otevřít se právě tomu té důvěře v ten vesmír. On Jean-Paul Sartre řekl, člověk, na nějž nadávají blbci, je hoden důvěry. A to se mi líbí, protože když jste čistí, když jste otevření, když jste transparentní, když jste v tom plynutí s vesmírem, v tom flow, tak jasně, že tady používám slova Jean-Paula Sartra, nemá. Samozřejmě, že na vás blbci budou nadávat, protože přestáváte hrát jejich hry, jste neuchopitelní. Takovým lidem důvěřujte. Já se sáně dívám, jak na koho i lidé reagují a rád si přitahuju. Já to klidně řeknu o sobě, podobně nastavené blbce jako já, protože i já mám plno svých hejtrů. Proč? Protože říkám věci, jak jsou. A já ani dneska už pořádně neumím mluvit tak, abych zbytečně kontroloval, co se jakoby nehodí. Proč mám někomu říkat, to je v pořádku, že se necháváš zklamávat, to je v pořádku, že si necháváš ubližovat? Ne. Seš nešťastný, nešťastná, tak to změň. Necítíš se s partnerem dobře? No tak se zvedni a udělej tu změnu. Teď v okamžiku, kdy někde seš a necítíš tam lásku, harmonii, jenom tam cítíš třeba nejlepšího kamaráda, to je pro tebe ideální vztah? Pro mě ne. Já bych to změnil. Takže dovolte si udělat změnu. Dovolte si vybočovat, protože v okamžiku začnete vybočovat z toho proudu mainstreamu,
začínáte k sobě přitahovat podobně nastavené taky jiné lidi, kteří jsou na vaší frekvenci, na vaší vlnové délce a s nimi potom můžete prožívat harmonii a život. Podívám, kolik tady máme času. 21.15. Takže jestli máte nějakou poznámku nebo otázku, pište, ptejte se. Za chvilku bude meditace. Právě jsme překročili fenomén z té opice po druhé. Je nás tu přes 200. Vítám všechny příchozí. Pro vás, mě ještě neznáte, jmenuji se Pavel Vondrášek a dnes se bavíme o důvěře. Ale o tom, že důvěra jak zevně, tak vnitřně. Nemůžu důvěřovat ve smíru, nemůžu důvěřovat v existenci a v harmonický život, pokud nedůvěřuju v sebe. Janka, já právě, že důvěřujem, jsem otvorená a prečo mi do cesty stále přicházejí lidia, který má sklamu, ublíží mi, oklamu mě. A to je právě to, Janko, o čem tady mluvím, že nemůžeme být otevření pouze na té zevní rovině já chci, já jsem takovej, že mě všichni zklamávají, protože já mluvím o podvědomých vzorcích. Podvědomé vzorce a programy je to, že někomu z vás ublížil táta, někomu máma, někomu ublížil sourozenec, někomu první partner, ale tam někde z té velké negativní emoce vzniká program. Aha, nejbližší člověk mě zklamal, musím si dávat pozor. To není na vědomé rovině, to je to podvědomí. A potom si vlastně vesmír s váma začne hrát tu hru, tak si to zpracuj. Vy si to nezpracujete, takže i když se snažíte věřit a tady máte vzadu v tom podvědomí ten blok, ten program blikající bacha na lidi, oni mě zase zklamou. Tady píše Janka, jak ona tady psala, stále přicházejí lidé, kteří mě zklamují, ublíží, oklamují. Takže pokud vám stále přicházejí lidi, co mě oklamávají, protože už jsem to zažila jednou, po druhé, po páté, tak to podvědomí vlastně vám v tom poli, vzorném poli vašeho života vyhledává pouze lidi, kteří vás mohou zklamat. A těch ostatních si nevšímáte. Víte, to učím na kurzech, v každém okamžiku do vašeho vědomí vchází 400 miliard bajtů informací. Popište 7 DVDček textem, vytiskněte je a máte tuhle moji místnost plnou textu. Tolik informací kolem vás lítá. Vy se jste schopni na vědomé rovině navnímat na 2000 bajtů. Takže vy se klíčovou dírkou díváte na ten svět. A když se díváte pouze klíčovou dírkou, tak když vím, že lidi mě zklamávají, vyhledávám ty, co mě zklamávají. Když vím, že lidi jsou úžasní, vyhledávám ty, co jsou úžasní. Vždycky je to ta synchronicita a vesmír vám pošle do cesty přesně to, co potřebujete. Takže proto právě je to kvantové čištění, abyste si uvědomili, že i z tohohle se dá vystoupit. Slavomíra píše, keď jsem vyselektovala lidi, kteří mi berou energiu, ostala jedna kámoška. Ale to je právě ono. Radši mít jednu skvělou kamarádku, než milion lidí. Já to udělal stejně. Kolem mě ještě 3-4 roky zpátky bylo šíleně moc lidí. Dneska mám jednoho výborného kamaráda v Ostravě, jednoho výborného kamaráda v Prachaticích a pak mám jednoho výborného kamaráda tady v Praze. A prostě víc mě nezůstalo. A samozřejmě, když jdu do Bratislavy, tak tam mám v Bratislavě kamaráda. Ale jako není to o tom, že bych najednou měl kolem sebe 1000 lidí, ale je to o tom, že těch lidí zůstane pár, zůstanou perly. Takže dovolte si nechat si perly a zbytku se zbavte. Tady Roman lajkuje, protože Roman je ta moje sekce v Bratislavě zrovna. Martina píše, nejsem všem otevřená, nemohu všem věřit, lidé umí být velmi zlí a krutí, udělala jsem změnu a keď budují krásný život, cítím se s vámi moc fajn, hledávám, selektuji, výborně. Leňa píše, něco na tom bude, teď se mi to dost mění, třeba by mě někdy napadlo, že někdy strávím tak krásný víkend s maminkou, že jsme na krásnou krkonošskou procházku. Úžasné, Leně. To je ono, to je to, o čem mluvím, že radši vyselektovat lidi a nechávat si ty důležité, s kterými jste na jedné vlně. Není třeba mít kolem sebe stovky a tisíce lidí. Není třeba, aby vám každou fotku lajkovalo 10 000 lidí. Důležité je, abyste si vy v sobě uvolnili to, co chcete, abyste vy v sobě si tohle zpracovali. A pak to bude v pořádku. Honoré de Balzac řekl, láska žije pouze z důvěry.
A jsme zpátky u toho, co tam i psal Roman. Když si nedůvěřujete, tak vlastně přichází žárlivost. A v rámci žárlivosti prostě to není láska, tam není důvěra. Takže kde není důvěra, jak chcete fungovat? Těžko. A François de la Rochefoucauld řekl, sebedůvěra je pramenem důvěry k ostatním. V okamžiku, kdy začnete věřit v sebe, začnete věřit v druhé, tak všechno bude v pořádku. Ale máte to tak? Důvěřujete? Jestli ano, je to skvělé, pak vám to bude fungovat. Jestli ne, přemýšlejte, proč ne. Přemýšlejte, jak s tím pracovat. Já tady taková vás tady přibylo hodně, takže nestíhal jsem, jak jste mi tady jste mi zdravili, nejspíš někdo. Zdravím všechny, skočil mi teďka strašně rychle. A vrátím se k tomuhle. Věřte v sebe. Budete věřit v život. Věřte v život. Ale s tím, že máte vyčištěné to podvědomí. A v tu chvíli můžete důvěřovat všem a všemu. Z jednoho jediného prostého důvodu. Protože vy už si přestáváte přitahovat lidi, kteří by vám mohli ublížit. A já to vnímám, jak prostě se neustále ti lidi mění. Je to takové schudkovité. V okamžiku, když se zpracujete, tak někdo zachytí vaše tempo a je tam s vámi a někdo ne. A lidi se k vám i vrací, protože i ti lidi, jak si dospracují sebe, tak najednou se vrací vzájemně k sobě. Takže zase a jednoduše najděte rovnováhu v sobě, najděte sebelásku, sebehodnotu, sebedůvěru a začnete si přitahovat podobně nastavené lidi. Nic víc, nic míň. A teďka přemýšlejte, kde ve svém životě tuhle rovnováhu nemáte. V práci, v kamarádství, v partnerství. Teď stačí jenom začít tohle postupně měnit, postupnými kroky a ono to půjde. Takže radši budu ještě nějakou formou chvíli sám se sebou, aby jsem převibroval sebe a dovolil si být v rovnováze i s těmi lidmi kolem sebe. Nejhorší je, že v okamžiku, kdy vy odcházíte ze vztahu, ještě nemáte dospracovaný vztah, vždycky vám ten nový partner zahraje to, co tam ještě nemáte vyřešené. A on to ani tak nemyslí. Ten člověk třeba vůbec neví, že co takového udělal. Vy očekáváte, že se vám ten druhej musí věnovat. A teďka si představte, že si píšete s kamarádem, ten je zrovna v práci a najednou vy čekáte odpověď na vaši SMSku, a ho zasekali v práci něčím akutním, co musí vyřešit. Logicky, co se stane? No on vám přece neodpoví hned. Vaše domněnka, co udělá? On mě nerespektuje. On si mě neváží. Předtím mi psal, najednou mi nenapsal. Asi mě nemá rád. To není, že by vás neměl rád. Prostě ten vesmír vám zahrál tu situaci, kdy vy si myslíte ve své domněnce, že on vás nemá rád a on jenom v tuhle chvíli nestihl odepsat. I taková banalita to může být. A teďka, když samozřejmě někým budete randit a on vám to udělá, tak si říkáte, aha, to je konec vztahu. Já si nevěřím, nemám na něho, nemám na ní, on už si mě nevšímá. Zpočátku mi psal pořád, psal mi smajlíčky, teďka mi toho smajlíka ani nepošle. A on zrovna řeší třeba něco pracovního a opravdu to nemá čas. Takže nad tím přemýšlejte, protože to není jenom o vztazích, to je i v té práci. Že mám plno kamarádů, co dělají opravdu vysoký biznis a vím, jak se jim dovolat. Je někdy těžké, protože oni neustále jsou na telefonu. Ale já si nedělám domněnku, protože mi ten telefon nezvedl. Aha, on už se mu nebaví. Aha, on už se mu nechce kamarádit. Aha, on ten biznis nedotáhne. Ne. Já vím, že takovému kamarádovi, který opravdu toho má hodně, musím zavolat 5x, 10x, 20x, aby jsme to dotáhli. Tímhle zdravím na Moravu Lucku s Jirkou, protože my zrovna takhle se týden domlouváme na pracovním telefonu a budeme si volat dneska večer po téhle meditaci. Protože my nevěděli, kdy jindy se potkat všichni, takže já s Liborem a oni dva si budeme dneska telefonovat. Není na tom nic špatného, prostě máme business telefon někdy o 14 večer, protože všichni jsme vytížení a tady jsme si řekli, zavoláme si večer.
kdyby někdo hrál takové ty klasické dogmata, pracuji do 4, tak se s takovým člověkem v životě třeba nepotkám. Tady jste se mi teďka rozepsali, tak se pokusím vrátit. Děkuju, že jsem úžasněj, děkuju. Krásný večer, děkuju, že jsem perfektní, to je hezké. Krásná slova, děkuju, zdravíme, výborné myšlenky, děkuju. Něco se děje, spojení přerušeno. Pokud se někomu přerušilo spojení z hodin na hodin, vy něco mě slyšíte, napište to, protože já mám výborný internet, to je u vás, co vám padá připojení, takže prosím, napište tu někdo z hodin na hodin, přestane se to sekat. Mně to jede pořád krásně. Čištění mi úžasně změnilo život, už se těším na kurz, abych se čištění nemusela vždy chodit někomu a dovedla se čistit sama. Výborně, super, už to funguje. Tak, skvěle. Jo, přátelé, tady se tomu vrátím. Takže nedělejme si domněnky, dovolme si prostě důvěřovat. Důvěřovat tomu, že když se s někým dohodnete, jdeme spolu do nějakého biznesu, jdeme spolu kamarádi, jdeme spolu do vztahu, že prostě to neznamená, že hned tak jako celý den si píšete, najednou vám ten člověk odepíše, že když pořád na vás měl čas a teďka se neumíte týden, dva domluvit, tak najednou to nejde. Ne. Prostě OK, tak teďka ta druhá strana nemá čas, no tak nebudu si dělat domněnky. Nejhorší je tady to dělání si domněnek. On už mě nechce, ona už se mnou nechce psát, on už se mnou nechce podnikat. Ne, vždycky to jde jinak. Je, zdravím do Norska, Marky. No a Jack Welch řekl krásnou věc. Důvěru si získáte tak, že jste průhlední, otevření a držíte slovo. A to si myslím, že je důležité v čemkoliv, jestli to je práce, podnikání, vztahy, buďte průhlední, důvěřiví, otevření, mluvte pravdu a stůjte se za svým slovem. Když někdo ví, že tohle se ti nelíbí, tohle se ti líbí, ví, jak se k tobě chovat. Ale je to vždycky o těch hranicích. Vy překročíte moje hranice pouze v okamžiku, kdy vás tam pustím. Pak se mi to nebude líbit, no jasně, překročili jste mé hranice, ale já vás tam pustil, nikdo jiný. Takže vždy si hlídejte své hranice. Když se budete hlídat hranice svého osobního prostoru, nikdo je nebude překračovat, nikdo tím pádem vám nebude dělat nepříjemné pocity a vy můžete důvěřovat jim a oni vám. V okamžiku, kdy si hrajeme hru na překračování hranic, kam mě pustí takovej ten sparring boxerský, no tak jasně, že pak ta rána přijde, protože vy jste ty hranice pustili, jste podcenili ten kryt. A stejně to je v životě, prostě já mám svou hranici svého prostoru. A respektuju, že mé hranice končí tady, začíná tvá hranice. A na základě toho žiju. Klasické, stokrát omílané, nedělej to, co se nelíbí tobě, nedělej druhým, nic víc. Takže v okamžiku, kdy já jsem v důvěře ve vesmír, v sebe, v život, v svoje hodnoty a principy a věřím tobě, nemůžeme si ublížit, nemůžeme se nijak zranit, protože nemáme ani jeden tu potřebu. Tak, na stejně něco psali. Super meditace, taky děkuju. Tady se připojil Machy, ahojte, já už jsem se připojil až dnes, mali jsme super online diskuzu. Přesně tak, je to o hranicích, ale i o komunikaci. A co systém, v kterém musíme žít? Úžasně vysvětlené, toto důležité téma. Systém je od toho, aby tady vytvářel systém. Asi geniální věta. Systém je to, co je kolem nás. Ale kdo říká, že musíme žít přesně podle toho, jak říká systém? Já už jsem to říkal, tuším, s Monikou, s Liborem, teďka nevím, nějaká meditace dvě zpátky. Přece to, že tady nějaký systém řekl, musíš do obchodu v roušce, tak jsem to říkal tuším na minulé meditaci, tak já využívám svůj systém v tom, že řeknu OK, objednám si potraviny z e-shopu, přijedou mi tady tyhle různé rohlíky, košíky a podobně, nedělám jim tím reklamu, ale jsou tady, všichni o tom víme, a já nemusím nosit roušku do obchodu. Když mi někdo řekne, tam musíš jít, ale musíš mít roušku, OK, ale to nepůjdu, přijď ty ke mně, umím mít doma roušku, nemusíš. A neřeším tady tyhle věci systémové, takže vlastně já si vytvářím svůj systém, kde mi je dobře. Nemůžu učit v tomhle systému, tak jsem si v tomhle systému s Liborem a s Monikou založil svou vlastní televizi a začali jsme dělat online kurzy. OK, systém je nepouští ven, dělám si svůj systém. Využívám systému a ptám se, jak to můžu dělat já, aby mi tam bylo dobře. Takže systém tu je, v pořádku. Ale kdo říká, že se musíte nechat sebou takhle vláčet?
prostě dělám si to, co chci, ale respektuju to, že žiju tady. A pokud by se mi tady nelíbilo, no tak se odstěhuju na Sibiř, nebo se odstěhuju někam do Polynézie, nebo se odstěhuju na nějaký malý ostrůvek v Indonésii, kterých tam je plno, a budu tam žít prostě harmonicky pod palmou a meditovat si a popíjet kokosovou vodu. Takže nikdo neříká, že pokud se vám ten systém nelíbí, že tu máme zůstávat. A když tu zůstáváme, tak respektujme obecně zavedená pravidla místního systému, ale dělejme si je podle sebe tak, aby to bylo pro všechny v pořádku. Takže já z toho nemám špatný pocit. Jasně, nemůžu učit. Ale zeptejte se Robiška, že táta nechodí ven a neučí. Vždyť já dneska díky tomu, že neučím, tak Robišek mi má konečně poprvé v životě rok v kuse doma. Jako můj Robča je šťastný, že systém mi zakázal učit. Rodiče, ty mám teďka tady tak často, vždycky na týden, protože konečně jsem doma, konečně se můžeme potkat. Takže vlastně je to špatně, nebo je to dobře, že systém vytvořil tohle? Jasně, živnostníci krachujou. Kdyby jsme byli závislí pouze na živých kurzech, taky jsme dám zkrachovali. Ale já prostě okamžitě hledám cesty, jak to změnit. Hledám cesty, jak v tomhle novém systému fungovat. Takže vždy hledejte cesty. A jak tady píše Marky, přes e-shop můžeš podpořit české pěstitele a chovatele. Přesně tak. Vždyť těch malých výrobců tady je plno, takže můžeme díky tomu kupovat. A kdo říká, že máte kupovat v Tesku a v Albertu? Prostě jděte. Všichni máme kolem sebe malé farmáře, pěstitele, chovatele. Kupujme tam, podpoříme je a podpoříme naši vnitřní ekonomiku. Nebudou naše peníze odcházet někam do Anglie, anebo ještě dál, do daňových rájů. Takže je to úplně jednoduché. Machy píše, já se teď přizpůsobuju, hledám způsoby a jdu a jdu nový věci. Přesně Machy, že jo? My s Machym tady řešíme teďka, jak udělat festival vědomého života v Piešťanech letos v létě. A taky nevíme, jakou formou to přesně bude. Ale dneska mnoho věcí jde. Takže já jenom jsem zachytil to, že se změnil život. Úplně se změnil život. Ale vlastně si to užívám, že nemůžu jezdit ven a můžu být konečně doma. Takže vlastně si užívám, že po těch letech prostě jsem doma. Takže mi systém nevadí. A mi systém vlastně nikdy nevadil. Já jenom žiju v systému, ale žiju ho podle sebe, aby jsem stále měl svobodnou vůli. No tak koši koupili Francouze, kupujte u rohlíku, to je jedno. Tady teďka nejde o to, kdo to vlastní. Jde o to, že nemusíte, když se objednáváte na těchto e-shopech, nemusíte do obchodu, kde vás znásilňuje někdo, abyste měli roušku a iglitové rukavice. O tom jde. Že když vám to vadí, nakupujte na e-shopech. Jo, takže v podstatě buďte v harmonii, v rovnováze a pak vám ani ten systém nemůže vadit. Jasně, já bych strašně rád za svým přáteli na Slovensko. Ale pokud mě někdo chce kvůli tomu špárat nosem, teda tyčkou v nose, aby se mu dokázal, že jsem zdravý, když jsem zdravý, sorry, nepojedu tam. Dokud mě budou chtít znásilnit touhle tyčenkou, tak tam prostě nepojedu. Ale jednou vím, že tam pojedu, až to půjde. Takže já prostě zase využívám své svobody nenechat si spát nějakou tyčku do nosu. Zase je to má svoboda a chodím tam, kde ji nepotřebuju. A jde to. Takže nebojte se, a žijte. Žijte v důvěře ve vesmír, v důvěře v ten prostor kolem sebe a život bude fajn. No a je 21.33, to je krásný čas a je nás tu 255, krásné číslo. Takže pokud nemáte nějakou poslední otázku, připravte se pomalinku na meditaci. Ale všichni, co jste mi tady psali, třeba o tom systému a podobně, i o tom je čištění. Proto vlastně ten online kurz čištění teď, protože vlastně vy si můžete uvědomit, mnoho věcí, které se dají zpracovat, vyčistit právě například i vůči tomu systému. Vadí vám systém, vadí vám politici, tak si je vyčistěte. V okamžiku, kdy si je vyčistíte, přestanou vám vadit. My tam ten, jak to říct slušně, tam ten slovenský estébák, co je nahoře, mi taky už nevadí, protože jsem si ho vyčistil, zpracoval a respektuju, že tam je. Lidi ho volí, respekt. Takže naučil jsem se respektovat to okolí a v podstatě je mi to vlastně nějakou formou fuk. Až budou volby, půjdu k tam. Ale to je všechno. Prostě takže nenadávám na politiku, nenadávám na systém a když mi něco vadí, vyčistím si to.
I proto se podívejte na ten odkaz, tady dala Monika, protože dneska o půlnoci končí možnost si koupit v úžasné slevě kvantový čistící workshop, online kurz. Je opravdu zaváděcí cenu a tahle cena už nikdy nebude. Myslím si, že je hodně kvalitně zpracovaný na to, abyste měli tenhle úžasný kurz, který vám zůstane. Tenhle kurz bude tak, že bude na mnoho dílů, budou tam teoretické i praktické návody a hlavně ten kurz vám zůstane, takže se k němu můžete kdykoliv vrátit. Jak tady píše Veronika, korona a systém jde mimo mě, netýká se mě to, nemám roušku a když musím, odejdu, nehodlám se tím znečišťovat. Přesně Veroniko, to je to, o čem mluví. Vadí mi současný systém, bylo by fajn, kdyby mi bylo fuk. Díky za odpověď. A proto, Jarko, čistící workshop a vyčistit. Jako ráda bychom si ten kurz absolvovala, ale nemám na to eura. Tak Janko, napiš děckám na info, třeba se dá domluvit na splátkách, protože opravdu tady tohle, tahle zaváděcí cena v eurech, to je tuším kolem 55 euro, je to úžasná cena a tenhle online kurz bude mnohem dražší. Takže vyčistit, zpracovat a uvidíte, že to prostě bude. Takže do dnešní půlnoci sleva na online kurz www.learnia.cz a my pojďme už na meditaci o důvěře. Pojďte se pomalinku na to naladit. A já si jenom posunu kousek hudbu. Tak, dneska pro ty, co se vám bude líbit tahle hudba, tak hrajou nám šamani z meditace kvantové šamani a koupíte ji taky na learnia.cz, ať už meditaci mluvenou nebo tuhle skladbu. Monika píše, že si je koupila, těší se. Děkuji, Moniko. Tak, jdeme meditovat. Úplně se ponoř do svého středu. Uvolni se a začni jenom volně dýchat. Nadechuj a vydechuj svým srdcem. Svou pozornost spust ze své hlavy do svého srdce a představ si, jak nadechuješ a vydechuješ svým srdcem do prostoru. A já roztáčím energii mezi námi, která nás všechny spojuje a propojuje. Nadechuj energii, kterou tady vydechujeme my a vydechuj na oplátku energii k nám. Pokud přichází jakákoliv myšlenka, pouze ji pozoruj jako nestranný pozorovatel, nijak ji nerozvíjej, nedávej žádnou energii a tato myšlenka zase brzy odejde. A tím se ponoř ještě hlouběji do svého středu, hlouběji do svého nitra. Nadechuj energii k nám a vydechuj a my ji nadechom vydechujeme k tobě. Jsme součástí jednoho pruhu světla a jsme pouze tady a teď.
Jsme pouze tady a teď. A já si zahustím všechny tvé časy a prostory do jednoho místa. Stojíme ve velkém sále. Tak velkém, že ani nedohlédneš na jeho konec. A zde jsou všechny tvé životy. Jeden vedle druhého. Podívej se na sebe. Navnímej se na sebe. Navnímej se na to, jak sebe vnímáš napříč časem a prostorem ve všech svých realitách. Vnímáš sebe otevřeného či otevřenou v absolutní důvěru ve vesmír, v existenci, ve vědomí, anebo tam jsou strachy, obavy, nejistoty. Prohlídni si všechny své životy a pozoruj se, jestli někde vnímáš nedůvěru vůči sobě nebo druhým. Vnímej tuto nedůvěru jako tmavé stíny v těchto svých realitách, v těchto svých filmech. A uprostřed tohoto velkého sálu plápolá nádherné světlo. A my do sebe nadechujeme toto světlo a vydechujeme ho ke všem těmto tmavým stínům, aby jsme rozpustili tuto temnotu a převibrovali na světlo otevřenosti a důvěry. Udělej to teď. Postupně pozoruješ, jak se ti tyto stíny zesvětlují tvým světlem. Čím víc světla těmto stínům vydechuješ, tím jsou jasnější, zářivější, tím se víc čistí. Pokračuj v tom právě teď. Nadechuj toto světlo ze středu tohoto sálu a vydechuj ho ke všem svým realitám, kde vnímáš nerovnováhu, stíny, temnotu. Pokračuji v tom právě teď.
vnímáš, jak je tvé vědomí jasné a rozzářené. Stíny jsou pryč, opouští tvou realitu. A nyní se otevři své vnitřní důvěře, kterou máš zde ve svém středu, ve své mysli, v celém svém prostoru, v poli tvého života. Staň se průhledným a průhlednou, otevřeným a otevřenou, vědomou bytostí, držící své slovo a žijící v pravdě. Představ si, jak se zjemňuješ, jak se tvé vědomí stává průzračnějším a čistším. Jak se noříš do důvěry, do svého srdce. Důvěřuješ v sebe, důvěřuješ v druhé, důvěřuješ ve vesmír jako takový. Nadechuj a vydechuj tuto důvěru. Nadechuj a vydechuj tuto jasnou, zářivou, křišťálovou čistotu. Nadechuj a vydechuj otevřenost tento prostor, otevřenost svého srdce. Udělej to teď. Nadechuješ a vydechuješ důvěru. Nadechuješ a vdechuješ průzračnost a čistotu. Nadechuješ a vydechuješ sebedůvěru. Nadechuješ a vydechuješ rovnováhu. Tady a teď.
nadechuješ a vydechuješ důvěru v sebe, důvěru ve vesmír, důvěru v život, ve tvůj vlastní život. Důvěru v to, že ve své rovnováze přitahuješ pouze podobně nastavené lidi, jako jsi ty. Přitahuješ úspěch, harmonii a krásný, šťastný život. Nadechuj a vydechuj to právě teď. Důvěřuji sobě, důvěřuji tobě, důvěřuji životu, důvěřuji vesmíru, důvěřuji celé své vlastní realitě. Já jsem důvěra a sebedůvěra, jistota a sebejistota. Jsem, který jsem, to jsem já jsem. S tímhle vědomím se vracíme zase zpět do svých domů a bytů. Přistáváme tam, kde dneska začali. Protáhni se, protáhni své tělo a uvědom si opět, že jsme plně vědomi v těle, ale zároveň jsme plně vědomi tohoto nově nabitého vědomí, své čistoty a rovnováhy. Čistota a rovnováha je zde, když si ji dovolíme. A pokud se ti to líbilo, tak si udrž po zbytek dnešního večera, po celý dnešní den, zítřek, týden, měsíc, rok, po celý zbytek života. A kdykoliv budeš mít pocit, že ji ztrácíš, vrať se zase k téhle meditaci. Já zakotvím jako pokaždé sílu tohoto okamžiku do této meditace. Takže stačí se kdykoliv vrátit k této meditaci a zase naleznete svou vlastní rovnováhu, svou vlastní čistotu, důvěru, důvěru v sebe, v druhé, ve vesmír. A pokud se vám to líbilo, nasypejte do komentářů zase srdíčka, smajlíky, ať vesmír a internet vidí, jak tady jsou lidé plní důvěry v život a v sebe. Sebedůvěřiví, sebehodnotní, sebemilující se lidé. A já vám všem děkuju, tak jako pokaždé. A v tomhle týdnu vám určitě udělám ještě nějakou meditaci. Teďka bych to viděl na úterý a pak nejspíš na neděli. V úterý budu vysílat odsud a v neděli opět z našeho studia, přátelé. Děkuju vám moc. Napomeňte, sleva na kvantový čistící workshop platí pouze do dnešní půlnoci, takže si pořiďte čistící workshop za zaváděcí cenu. Dneska nám hrála meditace šamanů, pokud se vám líbila tahle skladba, můžete si pořídit také na www.learnia.cz. Sledujte náš Facebook Technika kvantového doteku Matrixu a dejte like, dejte odebírat tuhle stránku a také si odebírejte
můj Instagram Kvantová terapie a YouTube Kvantová terapie. Sledujte naši televizi aetv.cz, aetv.cz, kde kromě zajímavých rozhovorů máte i různé další zajímavé podněty, jako třeba teď Liborův půst. A pokud vás zajímá můj rozhovor s Petrem Svobodou o tom, jak překážkář mistr Evropy na 110 metrů překážek přežil to, že mu doktory vyražovali amputací a on to rozchodil a rozhýbal, tak se podívejte na naši AETV. Přátelé, děkuju vám všem za toto příjemné sdílení a budu se na vás těšit zase brzy. Mějte se krásně. Om Gati Kameye a namaste. Zřím vás, rodino ve světle. Subham Astu Sarva Jagatam. Šťastné jsou všechny bytosti. Om. Hlavně ty, které chtějí, jak jinak. Mějte se krásně, mějte se báječně, jsem rád za tenhle krásný společný večer a budu se na vás těšit zase v úterý a v neděli. Mějte se báječně, krásný večer, krásné sny, krásné ráno, krásný den, podle toho, kdy mě sledujete. Mějte se tak, jak chcete vy a v úterý zase ahoj.